Dámy a pánové, my vám přejeme krásné odpoledne. Ty vole. A jsme hrozně poctění, že můžeme být o tohle okamžiku. A mně bylo řečeno, že mám říct, takže až řeknu, tak vy asi víte, co máte dělat, že jo? Takže se připravte. A prosím, pojďme k nebesům! Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají, kus sněhy ti zanechty slíbí a dají víc síly se prát, nad ně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě milžou. Zda couvám zpátky a plýtvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít hned smát. Mít svůj chodník slávy a před sebou davy, přes skroucená záda být součástí stáda, ale zpívat a hrát, kotníky líbat a stát na křídlech všech slavíků a vlastně už ze zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě milžou. Zda couvám zpátky a plýtvám řádky, co zvou, že už mi doma neotevřou. So